tentokrát jen na tréninkovém fotbalovém trávníku se v neděli 15. července postavili proti sobě k přátelskému utkání Tachoští fotbalisté a juniorka pražské Bohemians 1905, která tu byla na svém pravidelném letním soustředění. Hlavní hřiště je v odstávce, aby se dalo dalo dokupy zase po sezóně a tady to a tam i ta tráva regeneruje jakoby díl určitě, než než tady vedle, takže tam se otevře až někdy 25. července. Znamená to, že naši fotbalisté už mají podobolené. Fotbalisté měli dovolenou 14 dní a v podstatě od 1. července začali pracovat, dostali individuální plány, které si museli splnit. Kolem 9. července jsme je otestovali, jak jsou na tom a jestli ty plány splnili. No a od 9. už se připravujeme tady v areálu. Já jsem ještě před dovolenou, doufám, že nějaká proběhne, až se rozběhnou všechny soutěže, protože musím dát dokupy, že jo, všechny naše mančafty, kdy budou hrát, aby se to nepotkávalo na hřišti a tak dále. Teď tady momentálně máme i soustředění, takže ještě nebyl čas. Areál tachovských sportoviští, jak už jsme si zvykli, slouží pravidelně k soustředění našich předních fotbalových klubů. Proč? Na to nám odpověděl člen realizačního týmu Bohemky pan Václav Trtík, který své svěřence vozí do Tachova už čtyři roky. jsme tady spokojení a takový to na úrovni ekonomiky, která dneska není, myslím si, nikde na rozdávání, jsme tady uspokojení a líbí se nám tady. Proto se sem vždycky rádi vracíme. I pro náš tým naplánoval trenér klasickou letní přípravu doma. Budeme dělat dvoufázový tréninky tady u nás, takže místo toho, aby jsme utráceli peníze na nějaké zbytečné soustředění, tak prostě budeme trénovat dvoufázově. Mají naši fotbaloví fanoušci s podzimem očekávat nějaké podstatné změny v sestavě domácího týmu? Tak nějakou výraznou posilu nemáme. Máme mladý kluky, které chceme zakomponovat do toho týmu. A jsou to kluci, kteří přišli z dorostu. Jediná taková výraznější posila, která nepřišla z dorostu, tak je Martin Stec z Lomu, který to chce u nás zkusit. Jsem o tom přesvědčený, že ten mančaf bude sehraný a budeme, budeme na tom ještě líp, protože ten konec sezony se nám vyvede a já doufám, že na něj navážím hned začátkem podzimu, aby to bylo takhle. Úvod nedělního utkání také solidní kvalitu našeho týmu potvrdil. První dva góly padly do soupeřovy sítě a až do stavu 3-3 bylo utkání vyrovnané. V závěru ale hráči Bohemians zvrátili hru ve svůj prospěch a Stachova odjížděli s vítězstvím 5-3.